český, hrabě lucemburský, etc., etc., zavítal s družinou svou do Gymnichu nedaleko Kolína nad Rýnem. Říšský hrabě Franz Josef Weisse von Gymnich, kdy tam uvítal, očekává jeho v čele rytěřů svých, jakož i z dalekých zemí přišedší. Všichni ve spolek pak vydali se na nedaleký Satzwey, sídelní to hrad hraběcí, kde u příležitosti této velký královský turné uspořádán byl. Rytěři sjeli se sem v skutku z Evropy celé, pak až z dalekého Albionu, vy mezi sebou a najmě skálem českým ústní klubovali. Před rytěřů svých král Janku hrám rytěřským se uchystal, přihoděn v zlaté zbroji, v průvodě slavném k něm vyrazil. Herold nejprve všech 21 reků v turnaji se přihlášivších erbem i jménem představil. Rytěři pak u hrám samým přistoupili, přičemž ponejprv vrch oštěpem kukanci předváděli. Ringstechn, Corso Alanello, neboli turnaj prstenový, jak jej v Čechách nazývám.
řadová, čili stínání hlav, disciplína, v níž nejvíce patrné jsou rozdíly školní české a německé, a v níž zejména král Jan tuze exceloval. Vyjížděli, by na něm úder dřevcem předváděli. Samém pak rytěři čeští turné skupinový osmým mečem předváděli, jenž buhurtem se zovem. König Johannes von Böhmen mit seinen Grafen und den Wächtern von Gotteg aus Pilsen. Die Ritter der Löwenbanner, er wolle lví korhoje fritěřů německý. Johannes, König von Böhmen, König von Deutschland. Král Jan se svou družinou, spolčení v rytěřů českých, bratři je práva bojné. Katzenellenbogen! Dobrý! Vítězové i poražení pak ve spole turnaj slavným hodopasem zakončili, přičemž král Jan svou účast v roce příštím slavně přislíbil.